zdá, tady Staroida, go Drahoš. Hele, dneska je volební den. A já jsem si říkal, jak už jsem mluvil o tom, že ty volby už mě štvou a tak, takže tohle video nebude z auta a není o volbách, tak to už jste viděli v titulku asi, no. Možná bych tam mohl dát nějaký kryptický název, abyste to nepoznali. To je jedna z věcí, co mě napadla, abych mohl jako mást svý diváky, že bych mohl vydat video, takový ty věrný diváky, co čekají na každý moje video, pár jich je, že bych mohl dát nějaký titul, jako úplně misleading, jako který bude o něčem jiným, než co je pak to video, aby oni čekali něco jiného, byli pak překvapení a tak. A pak časem, když bych z toho videa chtěl dělat dlouhodobější, druhý den třeba, tak bych mu dal ten správný titulek, aby už to jako ztratilo ten efekt, no. No to je jedno. Já jen jedu na baráček, stavět nábytek, tak možná tam natočím z toho nějaký vlog, tak proto mám tenhle úvodní ten a uvidíme, jestli z toho něco bude. Jo, ještě mezi tím jedu volit, no, ale o tom to video dneska vůbec není, takže tak. Tak zatím. Tak, přijíždím k volební místnosti, teď to nemám ve volbách, no to je jedno, to je jenom aby, když jsem točil začátek z auta, tak aby tam bylo něco z toho auta. Volební okrsek číslo 3, jsme tady. Tak pojď na kušňu. Tak jo. Fotit si lístek na Instagram nebudu, to je složitý, já spěchám totiž. Tak jo. Tady na to. Ježinku. S občankou. A few minutes later. To já jsem tipnej, jsem ani nezamkl auto, vypnul jsem telefon, to jsem dělal na schvál, ani jsem nezamknul auto. Tam si pět nuda, no moc psal, že taky sedí na volební komisi, a sjíždí u toho videa, streamy a tak, koukal na nějaké moje videa, prej dokoukal a tak, takže super. No ale sedí tam, nuděj se no, teď jsem tam byl já, pak za mnou nějaká paní, včera byl většinával, no. To je jedno, dost o volbách, ne, sakryš. Teď to vypnu a pak už to střihnu někde indoor. Tak, dar. Tak k samotnému videu dneska. Aby to bylo trošku vidět. Jsem zvolil takovýhle kompozici. Jsem pod světlem, takže to není vidět, ale to je jedno. A o tom to dneska není. Jak už jsem párkrát nějak zmínil, tak tady provádíme nějaké stěhování. To znamená i nějaký nábytek trochu a tak. A mým úkolem je to všechno složit. To je křivo, to je jedno. Takže. Samozřejmě, když si objednáte nějaký nábytek, tak si můžete objednat i montáž, že vám to postaví, ale to jsem hnedka řekl ženě, že jako ani náhodou, že to samozřejmě všechno postavím. Protože já jsem velký pan kutil. Nebo takhle. O tom to dneska je, no, tak jako ten příběh řeknu pak později, no, ale prostě jsem se rozhodl, že to všechno postavím, takže tady jsou nějaký kusy nábytku a tak, takže bude to takový DIY dneska vlog o tom, jak to, že jsem takový kutil a tak, no, něco k tomu snad řeknu. Tak jo, tady jdem na to. Začít čatní skříní, ty vole, to je tak těžká, to je blbost. On se staví švagr, mě s tím pomoct, takže to musím otáhnout nahoru, postavit ji nahoře. Takže začnu s nějakýma lehkýma věcma. Co je základním nástrojem vlastně díka, který zároveň kutil? Samozřejmě notebook, počítač. Tady vidíte router už. To bylo to nejdůležitější, co jsem se musel zařídit na internet, aby tady byl. Jedna feature tohoto baráku je, že přímo na střeše je anténa jakoby na internet, vysílací, má tady firma. Takže připojit internet sem nebylo vůbec těžký. Zároveň je to prostě úplně něco jiného, než přes O2 je ta přes Wi-Fi ještě z druhého patra. Takže já doufám, že to tady pofrší fakt dobře, hlavně upload, abych mohl rychle uploadovat videa, protože když uploaduju, to znáte, ne? Nebo už jsem o tom mluvil, no, že prostě na upload je úplně mizerné. No ale jak jsem to zmínil zase včera na chatu Pavla,
tak bych chtěl zkusit nějaký streamování, no, tak snad to tady bude. No, ale vím si jít ty hry a tak. Samozřejmě tady prostě u počítače, ale prostě si nějakou muziku nebo nějaký video nebo tak. Tak jo, tak tomu odstupu a pak vám už konečně řeknu něco o tom, proč jsem vlastně takový chtěl. Schémat montážu stolu Mavrisi. Polský návod. Ale to není nic, co bych samozřejmě nezvládnul. Začnu stolem. Ale začnu taky tím, že vám řeknu teda něco o té své historii kutělský, jo. Protože jsem ajťák, že jo, manažer prostě a tak. A jak to, že člověk jako já něco takového dělá. Jo, to, že vlastně začnu tím, že v té mý rodině moc žádný takové kutilové nejsou. Ale to je ta nejbližší rodina, jo. Když považuji tátu, bráchu, mámu, tak nikdo z nich není takový, že by prostě stavil ty věci, nebo se nějak do toho šel, nebo nějak to vůbec jako řešil, přemýšlel nad tím, asi nevím. Ale vlastně, když trochu tu rodinu rozšířím, tak vlastně děda, máme táta, tak ten takovýhle byl vždycky, ten měl prostě, že jo, garáž s motorkama, on jezdil na motorce, s motorkou, a tam měl ponk velký a spoustu nářadí a tohle, a furt něco někdy dělal, a stodolu, a měl prostě králíky, slepice a tohle, takže ten se staral o celý takové hospodářství. A třeba strejda, jakoby jeho syn, ten taky prostě dělá někde v takové manuální práci, jakoby s kolama něco a tak. Takže nějaký takové geny tam jsou. A já nevím, jak to, jakoby se mnou, jak jsem se k tomu dostal, jo? Protože tohle stavění jako různých nábytků a tak, to spíš bylo až později. Spíš bych řekl, že ten úplný začátek je u toho, když jsem si prostě začal hrát s legem, za remete. Jo, že prostě jako malý jsem dostal nějaký dárky, jakože lego jsem měl, a já jsem se s ním docela hrál, brácha vlastně vůbec, mám pocit. Jo, když jsme jezdili k bratránkům, ty měli spoustu lega, tak mě to strašně se s tím bavilo hrát. No a to lego to je přesně něco, co jakoby učí jakoby takhle ty věci nějak skládat a přemýšlet nad tím, jakoby co vznikne a zvlášť, když nestavíte podle návodu, ale i podle návodu, to je dobrý podle návodu, naučíte se stavit podle návodu, ale i bez návodu vás to naučí, jakože vidíš ty kostky a dokážeš si v hlavě představit ten výsledek, co z toho má být, to třeba vidím teďka u prcka, že jo, když on něco třeba staví, když stavíme lego, on jde podle návodu, ale že by si dokázal ten celý obrázek, že by dokázal z celého obrázku něco postavit, nevím, neskoušeli jsme to, jo, ale možná jo, to je podle mě nějaká základní vlastnost. Ale takže mě bavilo prostě hodně stavět z toho lega. No. To je podle mě ten zdroj z toho. No. Dobrý, tak teď jdu něco postavit, abych i něco udělal. Doposlechnu si dáme toho prezidenta Blaníka a pak řeknu další krok v mé historii takovýhleho nějakého kutila, i když to bude něco o počítačích. Mě napadlo, že bych mohl dávat takový typy, jo, stavěcí den, nábytek a tak. Třeba základ je, tady mám nějaký desky toho stolu a mě vypadají stejně z obou stran, ale vždycky nejzásadnější věc, když skládáte věci dohromady, tak je dát ty části tak, jak mají být správně, jako správně otočený, doleva doprava. Tohle jsem já dělal z začátku, protože jsem se to učil tak jako samoučně stavět nábytky a tak, že vlastně jsem vzal třeba, byly skřínka nějaká dvě desky a já jsem je prohodil, začal jsem to montovat, spojovat a nemusím jsem zjistit, že ta deska je prostě na blbý straně. Takže teď jsem taky tady u toho stolu mě přišlo, že je z obou stran stejný, ale z jedné strany mám malinký dírky prostě na ty věci, co se namontují ze spodu, takže je jasný, že tohle je spodek. Takže ty další desky musí být taky odlučený tímhle tím směrem. Jo, takže na to fakt bacha. Návodu. To je totiž ten největší skill a největší rada k tomu, jak stavět. Prostě ten návod, jo. On s tím není žádný problém. Já když jsem poprvé začal něco stavět,
Tak jsem prostě vzal návod a šel jsem podle návodu a ono stačí jet prostě bod po bodu, krok po kroku a je to tam, jo. I když to je třeba nějaká velká skříň, něco složitýho, šuplíky, ty jsou většinou blbý, nebo takový ty skřínky, já nevím, třeba kuchyňský linky, nebo prostě jakýkoliv skřínky, kde jsou ty panty, to je docela oprus. Ale prostě stačí jet podle návodu a prostě zvládne to kdokoliv, jo. Vůbec se to nebá, to je to samé jak s tím legem, tak prostě s těmahle stavebnicima, to je taková velká stavebnice. Jo, jít krok po kroku, ať už to je návod od IKEA, nebo tady v polštině návod, nebo jít v čínštině, většinou to prostě jsou popisky. A je to jednoduchý, jo, máte tam nakreslený šroubek, nevíte, jaký to je šroubek, na začátku návodu je vždycky seznam všech jakoby šroubků, co je který, včetně toho, kolik jich je, takže si pak podle počtu můžete zjistit, aha, tohle jsou malý šroubky, tohle jsou velký, protože to je taky důležitý, jo, nevzít první šroubek a začít šroubovat, jo, takže návod a hlavně u toho taky teda přemýšlet, no. Tak nic, tak pokračujeme. Je tady vedro, jak jsem chtěl jenom. Tak jsem po vědě, rád, že jsem se dal makat. Jak vidíte, tak sleduju Standa Show, první výsledky. Jak jsem psal na Twitter, jo. Ale hlavně si svých komentářů, svých videí, tak mám fakt pocit, že to ten Zeman vyhraje, no. Protože jako moc zdravšovců jsem tam nepotkal, spíš jsem tam potkal lidi, co odjeli v první kole někoho a pak volej Zemana, že? Takže tak, takže takový, jak byl ten vlog dnešní takový optimistický na začátku, tak na konci bude asi hodně depresi. No nic, já jdu pokračovat. Tak, zatím. Tak pokračujeme. U toho mám puštěný ČT24, jsem koukal chvilku na Standu. Stando, sorry, ale poslouchat tvoje neustálý brčení, jak je to špatný. To je nuda, no. Tohle na tom ČT24 mají aspoň záběry, že jo, z těch štábů a tak, no. Teď jenom, co mě přivedlo k tomuhle záběru, je, že tam byl zrovna záběr z toho novýho veselý, odkud je ten Zeman, nevím. Tak tam mluvil nějaký, to byl starosta, takže mluvil něco o tom, že o podpásovkách, které byly vůči Zemanovi a tak, že se v té představce drží dobře a že jakoby v těch podpásovkách, co se dějou a přitom největší mistr podpásovek je sám Zeman, no, tak, ale to je jedno. Já jsem se s ním smířil. No, jak jsem psal na ten Twitter, nebo prostě jak jsem odpovídal na nějaký komentář. Možná jak mě napsal ten komentář, ten vám tady hodím. O tom, že prostě volil Fischera a teď volí Zemana právě z toho důvodu, jak jsem já měl to video, kdo volí Zemana prostě, no. Že ten drahoš je, není vůbec zkušenej, no. Takže gratuluju všem, kdo prostě tam protlačili toho drahoše, že ten prostě dokáže poražit Miloše Zemana. Ach jo, teď jste to konečně prokoukli, no, my Fischerovci jsme to věděli od začátku. No nic, jdem pokračovat. Tak jsem se zase tak soustředil na ty výsledky voleb, že jsem udělal přesně to, o čem jsem mluvil před chvílí. Správně se podívat na ty jednotlivé části, kde mají jaký díry, protože jsem to namontoval obráceně, ale není to moc vidět, takže to nechám být. No nic, už mě chodí nějaký komentáře do videí prostě o tom, že vyhrál Zeman, no. Tak jo, jak si to užijte. Tak jo. Tak se zase od té politiky vrátíme k něčemu zajímavějšímu, ne? Já jsem myslel, že to nebudu řešit vůbec, no. Totiž tu druhou věc, co jsem chtěl říct o tom svém původu jako nějakýho Kutilovi a takovému člověku, co zbírá věci, tak si myslím, že tomu hodně dalo i to, že jsem vlastně od té doby, co jsem měl počítač, po 12 někdy, tak jsem začal programovat Basicu, pak Pascalu a tak, čili prostě jsem tak nějak programátor na půl, jo. Když jsem takhle s chvilku pracoval jako webový programátor, a ve škole jsem to měl a tak, jo. Takže jakoby to programování, to je vlastně něco podobného. No. To je taková silně analytická činnost, kdy vlastně skládáte dohromady nějaký kusy kódu s nějakým prostě výsledkem. V dnešní době, když se spousta kódu dělá Ctrl-C, Ctrl-V, tak vlastně používáte už předpřipravené části, nějaký a tak. No, nebo se stepují formulářové prvky a tak. Tak to je taky taková jakoby stavebnice. No. Takže spíš, než by to bylo přímo nějaké stavění něčeho, to bylo víc to Lego, ale tímhle tím způsobem jsem si pěstoval celý život, prostě tenhle ten způsob nějakého zkoumání věcí, jakoby jak se sestavujou asi, no, jak fungují, to už je něco jiného. Tak jo, tak já jdu pokračovat, ještě mám čas. To prostě já něco koukat, na Standu jak brečí se koukat nebudu.
Na ČTčko taky ne, vyjádření Zemana, možná na Soposi ČTčko, uvidíme, co zase řekne Zeman. Já mě nejvíc na tom štve, takže zase skočím, že prostě zase ta volba byla úplně o něčem jiným než to, jaký to bude těch 5 let, jako. Nebo já si myslím, že neumře teda, jak se spekuluje, že prostě právě. Jo, prostě těch 5 let bylo nějaký a bylo to prostě špatný, ostudný. Teď to bude zase takovýhle, ale to těm lidem je prostě jedno. Jo, a chtějí radši někoho, kdo dokáže říct celý názor. Přitom na ten prezident to není, jo. To je dobrá, to bude čekat. Ať je Zeman. Jsem jediný, kdo v tom slyší takovou jako trošku to ironii, no to je jedno, to nebudu zacházet. Krátký zase politický vstup, pak budu mít ještě jeden kutilský. Teď jsem jenom si poslech oba dva ty projevy Drahoše a Zemana, tak jenom to chci komentovat. U Drahoše mě pobavilo, nevyhráli jsme, ani jsme neprohráli. Tak si říkám, jako tohle říkat prostě, to je zase takový hadr. Červený, no. Prostě já nevím, no. Pak, že neprohrála ta, jakoby, ta energie a tak. A to, že říkal o tom, jak jakoby cítí nějakou tu sílu za sebou a že prostě neodchází z veřejného života. A já si říkám, ty vole, kolik těch skutečných jakoby Drahošovců za mě fakt je, jo. První kolem měl kolik těch 26%, jo. Spousta lidí ho volila takticky, teď ho volili lidi proti Zemanovi. A prostě, já kdyby kandidoval teďka kamkoliv jinam, tak bych mohl hledat v životě, nechal, no. A myslím si, že to takhle bude mít dost lidí, no. Takže tak. V tomhle ohledu se mě velmi líbil tweet od Pavla Fischera, kterého máte, který to napsal zase jako hodně autenticky, pokud jsme chtěli autentického kandidáta, tady jsme ho měli, no. Sluší se gratulovat Miloši Zemanovi, ale ta gratulace tam není, no. A že jsem nesklamán, no. Já ani zklamaný nejsem, mě to jedno vlastně. Jo, zase, jak jsem vždycky říkal, ta politika je spíš taková mediální jako hra, taky absurdní divadlo. Ale co to jakoby může ovlivnit? No, tak, to je jedno. Teď mi to dají všichni stejně sežrat. No a pak byl teda projev Zemana, který prostě začal zase nějakýma vtípkama ohledně stolku. Hlavně, že to je pan státník, ty vole. No. Je to hlavně pan egoista, no. Pak bylo vtipný, že tam měla teda tu překvapení dceru Kateřinu, kde ještě Ovčáček psal, že bude velkým překvapením kampaně, pak jako se nic nedělo. A tak, no. A co to pak říkal? On pak tak nějak jako dobře mluvil, no, jakože gratuloval těm svým a tak. A i děkoval voličům Drahoši, že šli k volbám, že to použil za důležité. A pak taky řekl, že už jakoby, že to je jeho poslední volební vítězství, po kterém už nebude žádná volební porážka. Takže si už těší asi na důchod, no. No nic, já budu dělat tady ten bodník. To mě teďka zajímá mnohem víc. A pak bude ještě ten kutilský vstup jeden, jo? Nezapomeňte. Tak bodník hotov. Ještě jsem koukal na nějaký něco na ČT24. To už mě stojí za řeč. Třetí epizoda mého kutilského vlogu. Ohledně toho, jak jsem se teda k tomu dostal a co tomu mě dovedlo. To zásadní, co chybí a co prostě nejvíc funguje, je samozřejmě praxe, trénink a získávání zkušeností. Jo, takže já jsem, když jsem poprvé začal něco stavět, já už nevím ani. Prostě doma nějaký možná nábytek, ještě jsem byl u rodičů, pak na kolejích a jsem byl tady na prvním bytě s ženou, na druhém bytě s ženou, na třetím bytě s ženou, na čtvrtým a teďka na pátém bydlením se už tohle už je snad poslední stěhování. Tak jsem prostě se vždycky hlásil k tomu něco teda sestavit, postavit a prostě jsem to trénoval, ale vždycky se koupil nějaký tamhle skřínka, nevím co, botník, ale i postel, velký skříně, tohle jsem všechno stavil a to jsem postavil tolik nábytku, že už nevím, jako desítky. Takže to ono, no, a tak jsem se dopracoval až sem a je to něco, co mě vlastně jde a baví mě to, jo, protože to pak dopadá dobře a hlavně baví, když je nějaký dobrý kus nábytku. Překvapivě, to musím ženu pochválit,
že koupila tenhle ten podnik, co koupila, to se mě stavilo dobře, má to nějaký originální prvky, co jsem ještě nezažil, takový konstrukční, takže jakoby je dobrý, no. Třeba klasický to, když máte nějakou skříň a vzadu je taková ta jenom papundeková slabá deska, která to má jako přikraj, vždycky se to přibíjí nějakýma hřebíčkama a tak. Tak to tady u tohohle vyřešit nebudu vám ukazovat, ale jakoby jo, že to zasuneš do nějakých drážek, přibiješ hřebíčkama taky jenom na jednu linku, ale pak ještě jsou takový jakoby všichni šroby se tam došroubují, prostě to pak perfektně drží a tak. Dobrý. Tak jo. To by bylo k tomu mému kutělství. Nakonec tohohle bylo jakoby napůl něco volebního, no, ale tak co. Aspoň to je tak pěkně vidět, ten začátek byl dobrý, ten konec taky. A jak jsem říkal, no, možná je dobře, že jsem tady u toho mohl dělat ten nápitek, že jsem mohl ty myšlenky poslat někam jinam a nehrotit to. No. Takže jo, zítra budeme pokračovat, já teda ještě, kolik je? Nevím, ještě mám chvíli čas, takže ještě něco budu dělat. A sestříhám to večer a naaplouduji to až ráno, protože chci vyzkoušet, jak je tady upload rychle. Protože stejně by to bylo někdy v noci, to už je jedno úplně, takže to hodíme ráno nějak a tak, no. Už se těším, že se nebudu muset točit o politice. Jo, už toho bylo prostě moc. Tak jo. Takže pokud se vám tenhle můj kutilský díl líbil, kutilskou volební, dejte like. Můžete psát do komentářů svoje názory na výsledky voleb, ale ani nemusíte, záleží na vás. To by mě spíš zajímaly ty kutilské věci, jestli stavíte nábytek nebo tak. A uvidíme se u dalšího videa. Ještě z domu nebo z auta, já nevím, uvidíme. Takže mějte se, sledujte mě na Facebooku a na Twitteru, tam jsem teďka dával nějaký statusy taky. A uvidíme se u dalšího videa. Tak, čau.